vítám tady na dalším poku. Už se nám tady rozjíždí vlastně takový termín, který začíná poměrně nenávidět, mezioborová spolupráce se to jmenuje. A vlastně jakoby dnes už nic nebylo jiného než mezioborová spolupráce a veřejný prostor. Taky dvě zajímavé. A písmo ještě. A písmo liny. Tak to je ještě samostatné téma. Ještě veřejný prostor. Už bylo to, že? Ten už jsem řekl. To sice chvíli. A tahle buňka se jmenuje jednoduše podle jména zakladatele Jolana Kateřina Jolana, nevím, jak máte domluvený. Kateřina Jolana. Já to někdy budu důležitý, to to neznám, ale tam se jako to pnutí. Máte tam tu hierarchii. Dobrý, pohodě. A vlastně pokud tady jednoduše nějak představit vlastně, tak Jolana nám představila Očina Davida, když tady 3 roky už. Jo. Teď nám odjede na dlouho, že to bude takový, budeme si psát, jako poslanci pohledy a tak. Kateřina se taky odjede a budeme psát samozřejmě. A mně se na tuhle spojení vlastně líbilo to, že Jolaně na tu úhranutí vlastně rámal a vším, co s tím souvisí. A Kateřina jim přinesla vlastně ty bundy vlastně tak jako z druhé strany, jako jsme společně vlastně nějak ušili a doufám, že máte pro mě ten na to. Ne. Dobrý, tak to se řekne asi to. Tak díky za úvod. No, my to asi řekneme ještě jednou, protože tam bylo něco trošku občas jinak. Ale my se s Jolou známe už dlouho, jsme spolu studovali na střední a vlastně až na výšce jsme spolu začali spolupracovat skrz bakalářské projekty, kdy první projekt byla moje bakalářka Plavecký bazén pro město Písek. A my jsme měli možnost v rámci toho zadání potom ty návrhy prezentovat přímo v Písku obyvatelům města a proto jsme s Jolou vlastně dali dohromady takovou brožuru, která ten projekt vysvětluje trošku přijatelnějc pro tu veřejnost, aby ty lidi měli možnost nahlídnout opravdu do toho areálu, jaký situace tam můžou nastat a mohli nějak prostě pochopit, o co v tom návrhu šlo. Byla k tomu připravila takovouhle pěknou brožuru. Vlastně jsme tam vymysleli jenom jednoduchou strukturu, která byla rozdělená do 3 částí, kde na začátku byly rendry. Já jsem mluvil. To postupně skočí. Já jsem to nebyl schopen tu spolupráci jako popsat. Zkuste nám jako popsat to, co teda každá vlastně děláte, jestli Kateřina ti udělá si samou tu brožuru a vlastně tebe jakoby nepotřebuje, nebo v čem vlastně spočívá ta spolupráce. Jste rovnou vlítne jako na houpačku, tady máš tu zadku. Jo, prosím. No, tenhle projekt byl právě, nebo ta spolupráce tady vznikla až po tom, co ten projekt byl dodělaný, kdy já jsem prostě nebo vlastně končila na konci semestru a tahle prezentace v Písku probíhala až v září, takže jsme přes léto měli čas všechny ty data připravit, prostě rozmyslet si, co jak by mělo být prezentovatelný, což normálně nebývá. Vlastně to bylo i po tom, co měla být mezioborová spolupráce mezi naším a vaším ateliérem. A bylo vidět, že prostě za procesu, kdy my ten návrh ještě děláme, není absolutně možný už sestavovat nějakou brožuru, že se to dohromady prostě nestihne. Petře, ještě jednou se tam jednodušeji. Ty se zase vrátila z té skuzavce, to je v pořádku. Ale Petře, my se k tomu dostaneme. Jo, jsem nedočkal. Tam to pochopíme, teda jaká je role vlastně naše. Dál. Tady na tomhle projektu naše spolupráce probíhala čistě tak, že vlastně Jola pomáhala s tou prezentací toho projektu. Tohle bylo úplně jednoduchý, stejně jako bylo zadání, celý náš ateliér spolupracoval s někým z architektury, tak já jsem to dělala potom během prázdnin dobrovolně, jsme to chtěli nějak smysluplně odprezentovat ten projekt. No, na začátku teda, ještě než si vystoupil do řeči, jsme to rozdělili na ty 3 části. Na začátku byly ty rendry pro ty nezasvěcený lidi, kteří si chtěli prostě prohlídnout obrázky, pak další kapitola byla texty a ta úplně poslední byly prostě různý schémata provozu venkovního, vnitřního a stejně tak vlastně provozu se do toho baráku, který byl rozčleněný na 4 dvoustrany. Vlastně zůměr. Ty schémata, ty plány toho území byly hrozně důležitý, protože ty lidi prostě si, jako bylo vidět, že jim je to blízký, že chápou ty kontexty s tím městem a že baví si to prohlížet a že opravdu tomu návrhu věnovali ten čas. A tam byl zajímavý kontrast i mezi tím, že stejný zadání bylo zadaný i na ČVUT. Takže
vlastně to zpracování, jako my tam prezentovali oni, jako my. Takový kontrast. No. Další projekt byl vlastně návrh vašeho ateliéru, nějakého prostoru, který by tady mohl vzniknout pro práci. S tím vlastně přišla Jola, že nějak si jí nechtělo tam dělat takže jsme nějak společně si řekli, co by třeba nám tady v tom prostoru připadalo zajímavé. Chtěli jsme nějak využít ty horní prostory u okna a hlavně tady vytvořit tady různý prostředí pro práci, s tím, že tady teda často promítáte, tak aby třeba nezávisle na tom, že dole probíhá nějaká prezentace, mohl někdo nahoře pracovat. Proč to zapadlo? Prosím? Proč to zapadlo? Proč to zapadlo? No? Tak to bychom se měli spíš zeptat my tebe, ne? Nebo jak my bychom mohli jako něco takového realizovat? To vlastně byla zpracovaný návrh na nějaký tvůj popud. No a... A dál si nic neudělalo? Jak se dál nic neudělalo, jakože máme jít za panem kvestorem, to... Ne, já teď si to připomínám sám pro sebe. Nebuď takhle poráno jako učivá. Pojďme si jako hezky přátelsky vyprávět. Ne, já jako to fakt dávám jako proč vlastně to úplně celé jako zapadlo, jo, to je... Tak jako... Takže to oživíme asi, ne? Z našeho pohledu je to škoda, ale... Je to dobrý pořád, nebo je to špatný? Ještě mě to No nerozčilo. ne, počkej, ty jsi architektka. Tak moje kamarádka, to by nebylo asi... Počkej, vyhrajete Jako vyhrajete tyhle hry, jakože kamarádi vlastně si neříkají. Ne, že neříkáme, ale že jsem zaujatá, že by to možná nebylo úplně korektní. Jako zaujatá, jako ve špatném slova smyslu. Že to by vidět třeba pozitivněji, než to je? Tak? No. A jsi schopná se na to podívat jako kriticky? Asi jo. Tak zkus nám jenom tak jako... Ne, nechci. Tady prezentuje dneska Katka. Roman, když ten návrh viděl, tak říkal, že by čekal, že by se tam mohl použít nějaký lepší materiál, třeba na tu perforovanou stěnu. To jsou něco nového. Ale vlastně ten projekt proběhl za docela krátkou dobu, nebo prostě ten návrh a tak jak, já nevím, za těch okolností, kterých to proběhlo, tak je to prostě pryč. Já tam jako jednu zásadní vlastně věc a to, jak se zmínila ty projekce, tak to je vlastně otázka, jestli, předpokládám, že byste asi nechtěli dělat projekce tady v té horní části, ale v té spodní. A samozřejmě z té schází stovky lidí, že jak vidíme, tak jestli prostě ta hloubka vlastně toho komunikace s tím plátnem jako reálným pod tím schovaným okozem je nějak jako dostačující, protože musela by sedět strašně blízko. To je taková jediná, ale pro mě jako dost podstatná vlastně výtka. Tak to jsou poměrně vysoký stropy, myslím, že to bylo třeba o něco níž, než je to. Jo. Já myslím, že bychom mohli sedět klidně takhle, jak sedím, akorát by to bylo níž. Jo? No. To znamená, že to patro třeba je, já nevím, jako nad tím plátnem, nad rohem toho plátna? Ne, to by bylo níž, ta projekce naše. Dobře, já ale kde je to reálný patro, vlastně tady, co se díváme, tak to je s hranou jako toho projektovaného CCA, jo, tak nějak? To by mohlo být, ne? Já si myslím, že to níž asi ne. No, a od... Jo. Dobře, vlastně si tak, že máš tady, já nevím, nějakou třeba schody mají mít, víte, typizovaný schody 1,20 m minimálně třeba, nebo já nevím, tam se. 1,20 m? Já nevím. Metr a míň. Metr a míň? Jo, jako fakt? Jo. No. Tyjo, teď je to už rok, tak já se nepamatuju, já myslím, že to byly 90, že to nemělo metr 20, že to bylo opravdu takový malý a šlo o to tam vytvořit vlastně poměrně, jsme nechtěli tím zazdít celý ten ateliér, takže ono to nebylo ani v polovině, že jsme chtěli, aby ten prostor nahoře byl malinký. Nebo to v té vizualizaci možná klame, že to vlastně vypadá tak, že ty schody jsou jako hodně jako výrazný, vlastně robustní a že ještě navíc ten pohled je tak jako nízký, no to bylo možná. Ale možná nemám představu vlastně. No, je to pohled z dálky jako opravdu od dveří. Ty dveře jsme jen tam zkoušeli, aby se tam vytočila ta sedačka, nebo aby tam šlo něco zamíst nahoru, aby se tam ty věci fakt daly uklidit. Jo. Tak se zeptám ještě jinak, vy byste byli schopní v tuhle chvíli, když bych otevřel ze Smetanou nějaké jako sezení, máte chuť jako se to účastnit, nebo nevím, to účastnit, to bych já chtěl, aby se to účastnili a nějak si jako obhájili tohle? Já myslím, že je no. My jsme vlastně oběhli ty konstrukce, co jsou tady po ateliérech různě udělané. Jsme se snažili to udělat takový podobným nějakým způsobem. A jako, je to realizovatelný.
Spíš otázkou asi pro vás je, jako jestli teda ten prostor nahoře potřebujete, No. protože my jsme, když jsme to začali řešit, tak vlastně to byla součást zadání, že Jola říkala, že jako jste se o tom bavili a že by to tam mělo být, takže se k tomu tak přistupovalo. Ale jestli jako takovejhle pokojíček s tím vysokým stropem taky zase není něco jiného v rámci té školy a Co vlastně, je to nějakou diskuzi, samozřejmě, jako jak jsem pochopil, tak jsme teda do budoucna uvažili o tom, jak jsou přepažený ty ateliéry vlastně těma patrama, jak velký prostory, tak vlastně malý. Tak předpokládám, že to je asi představa jako i do budoucna, co se s tímhle historickým barákem má dělat. Jo. A to je možná úplně zásadní věc, jo. Jestli vlastně vůbec takovou jakoby zašívárnu vlastně tady je nutný, jo. Že najednou vlastně ten úplně minimální prostor, kde se jako nic nevejde v podstatě. A ty lidi jsou takhle jako metr od sebe, jestli to vlastně není správně, jo. Ale to nevím, to se jako ptám jako sám sebe, my si to asi třeba probereme jako společně, jo. Ale protože to vlastně zapadlo, samozřejmě díky mně, to správně jste určitě, to je jasné, ale že to nemusí jako zapadnout, ale jestli se ptám, jestli to je vlastně správně. Ale tady jako nám šlo hlavně o to ukázat, že když by se realizovala tady vestavěná konstrukce, takže by bylo lepší podle nás ji dát k tomu oknu a ne hnedka nad vchod. Z hlediska toho, že by tam teda mohla vzniknout nějaká ta reklamní plocha nebo ta výstavní stěna, která je pro ten ateliér důležitá, a že nám připadalo prostě lepší, nežli zazdít hnedka nebo ucpat ten vstup do toho ateliéru. Byla by tam prostě jiný zážitek z toho, že vlastně sedíš v té druhé polovině toho okna. právě, a neznamená to třeba, já nevím, řeknu jako statika asi ne, ale prostě neznamená to, když najednou v takhle velkém okně máš jako nějakým způsobem tam, budeš muset nějak jako něčím přichycený, to patro, nějak jako nevím, něco. Není to třeba zásah vlastně fakticky ne, že do fasády. Teď jsem jako venku, jo, nejsem ani vevnitř, vlastně chápu, že najednou se jako vevnitř objeví nějaká linka a není to něco, co proměňuje jakoby fasádu, nebo není to prostě pro nějaký památkáře téměř nebo něco takového? Nevím, jo, tam se jako do takovýhle hloubky jsme už předtím nešli. Z tohohle pohledu nám to přišlo jenom zajímavý, že vlastně když se na to bude někdo ten barák koukat zvenku, tak uvidí, jak vlastně někdo v druhé polovině toho okna chodí třeba, ale takhle nějak do hloubky z památkáře. A mám pocit, že něco takového je, když vlastně stojíš na Staroměstský, tak tam, když se koukáš do těch dílen, tak tam taková situace taky je, že je vidět vestavěný mezipatro v oknu. Staroměstský dílny, Já teď nevím, co je to tam za ateliér, ale když vlastně stojíš na zastávce, když stojíš na zastávce tramvajový, tak je vidět do nějakých oken školy, kde nějaká vestavěná konstrukce takhle je. Dobře, já nechci tím teď zdržovat, jo, ale jenom, že to vlastně zapadlo, ale že tam vlastně spousta věcí nebyla řečených vůbec, že jsme si to brali jako jeden obrázek nebo 5 obrázků v rámci semestru, že on se k tomu nikdo jako nevrátil, no, včetně mě samozřejmě. Dobrý, tak. No a další projekt byl teda urbanismus, který jsme dělali u nás v A4 ateliéru a Jola vlastně k tomu zpracovala takový velký plán celého rozsáhlého území, který měl zase nějak výrazně říct, jednoduše popsat, co se tam změnilo, jaký cesty přibyly, kde přibyla zástavba a kde se objevily nějaký důležitý místa toho nového území. Vlastně zadání na architektuře bylo prezentovat to v rámci A4 brožury. A nám to přišlo jako vlastně nesmysl už kvůli tomu, že to je řešení rozsáhlého území, kde jsou teda ty 3 vesnice jako z Prahy. Když jsme k tomu zpracovali mapu, ke který byla i brožura, a aby se ty jednotlivé informace vlastně neduplikovaly, tak ta brožura nutila ty lidi, aby komunikovali s tou mapou a hledali se v tom různý souřadnice, takže kde se mělo něco zvýrazně, to bylo jenom prostě souřadnice, plus tam byly vlastně fotografie a doplňkové věci, které se do té mapy nevešly. Na obálce je 51, to znamená co? To je 5L. Souřadnice. A na tom jsme teda ještě, jestli můžeš zpátky, tak na tom jsme nějak vlastně se asi nejvíc zhádali, nejvíc naučili, protože to bylo hrozně těžké v rámci i těch oborů si říct, kdy třeba já uberu z toho, co by mělo být jako prezentovatelný z té architektury, z těch plánů, s tím, že jsem musela ubrat třeba nějaký cesty, že to všechno nebude v jednom plánu. Jola zase chtěla, aby něco působilo jako na první pohled, bylo čitelnější.
No, jako ta velká mapa, to byl opravdu oříšek pro nás za začátku. Se na tom domluvit, co všechno by tam mělo být a co ne. A ještě, aby to bylo srozumitelné. Myslím si, že teď by to vypadalo úplně jinak, teda ten projekt. Tak. A ty teda ty připomínky její, já když mám jako na Radima, který bere ten grafický design jako nějakou takovou bezvýznamnou vlastně věc, tak jestli to spojení vlastně vaše, ty říkal, že Jolana řekla, znamená, že ty necháš klidně jako vstoupit do toho tvýho projektu, jo? Jako ono by to asi jinak nefungovalo, kdyby jsme nějak vzájemně teda ty své obory nerespektovali. Tak mluvíme tady o té vizuální stránce toho, jak to působí, takže jako právě v tomhleto momentě to pro mě bylo docela těžké zkousnout i to, že teda nějaké cesty budou vidět míň, protože mě připadaly důležitý. A jako to se pořád měnilo, že jo, pak jsme si dali chvíli pauzu a pak zase jsme přišli na to, že to není dobrá cesta, že když mám pocit, že potřebují být vidět, tak opravdu musí být vidět. Tak ten cíl byl stejný u nás u obou, prostě, aby to bylo srozumitelné tomu třetímu člověku, ne aby jsme si na tom každá něco jako dokázali. Taky bylo jasný, že teda je fakt důležitý, aby ten grafik tomu projektu rozuměl. No. Hodně dobře, nebo prostě. Přesně tak. No. Že mám pocit někdy, že u těch architektů i na těch spolupracích tady jakoby s naším ateliérem, že si mysleli, že jako předají data a hotovo. A šluz a vlastně nějaké vysvětlování projektu nebo zapojení do toho procesu, že jako je Já myslím, že takhle to ani nemá smysl, že jo, jako, jsem fakt jako s architektem dost často v nějakém kontaktu vlastně a pokud by to fungovalo takhle, tak jaký by to mělo význam, že jo, pro obě strany vlastně, kdyby ty lidi nevěděli. No já si nemyslím, že to je správně, ale že hodně těch lidí z té architektury už takhle neakceptují. Ne, teda všichni samozřejmě. No, tohle byla taková jiná cesta té naší spolupráce, kdy jsme měli navrhnout útulnu vysokohorskou do Krkonoš a vlastně ta forma té chatičky vychází z té štítové architektury krkonošské a měl to být takový maják, taková šílenost nebo i zábava na té cestě po horách, která bude výrazná a vlastně bude hrát nějakou hru s tou strašně přírodní a čistou krajinou, jak v zimě, tak v létě. No. A Jola vlastně se na ní mohla barevně vyřádit. No, to je trošku jiný přístup, že to nebylo o té prezentaci, ale o tom, že jsem se mohla zapojit do té architektury. Dobře, pro mě ještě jenom předpokládám, že ale jako z nějakého architektonického hlediska, zase jako laický pohled, řekla, že to je vlastně, já nevím, nepoužila slovo kontroverzní, ale jako, že to je vlastně kontrast vůči té krajině. Předpokládám, že to je dřevo. No, tak tohle byla spíš taková sranda, jako to nemá nějaký ani strašně hluboký architektonický nějakou myšlenku. Taková chatička doktora Podpano, ale... Ne, protože já se tam proto, že vlastně mně přijde jako zase laicky, jakože vlastně ten způsob ty stavby vlastně je výjimečný jenom tím, že je fialový. Vlastně. Jinak mám pocit, že dřevo jako do hor a to, že to kopíruje nějaký svah, vlastně mně přijde vlastně dost jako tradiční. Jo, tady šlo i o to, aby ta barva jako měnila vlastně ten pohled na tu hmotu. Aby to bylo prostě hravý opravdu vizuálně a jako ta forma, tak tam šlo o to, že se z toho stane i takový hřiště, že se prostě potom dá líst, sedět na tom a udělat to takovou vyhlídku. No, byla to útulna, která má jako přitahovat, že ty lidi nějaký vánice a tak podobně, jsou tady tyhle jako... Prostě vlastně fakt taková divnost v té krajině. No. Malý landák. Čau, Majka. A teď se teda teprve dostáváme vůbec jako k nějakému Kateřina Jolana, protože to vlastně předtím jsme to nějak nespecifikovali, nebo neříkali jsme si, že by se to mělo nějakým způsobem jmenovat. No, ale tak spíš šlo o to, že jsme teda chtěli ty věci podepsat, když si do nich zasahujeme vzájemně tolik, tak je podepsat nějak teda těmi svými jmény jednodušeji než celými. Takže jsme vlastně se rozhodli ty práce prezentovat takhle. Pozvali nás do Polska, do Vroclavy. Na základě vlastně design supermarketu, který byl jakoby netová na tom předminulým, a kde jsem měla prezentovaný ty budičky, ty takový.
Vlastně tam probíhal první ročník festivalu designu, což asi má být něco jako pražský design blog, ale teda první rok. A my jsme vůbec nejdřív zvažovali, jestli tam jet, protože se nám do toho Polska moc nechtělo, ale pak to byl strašně krásný výlet. A byli jsme opravdu hodně příjemně překvapení z Vroclavy, jak to město působí, jak vlastně se otevírá veřejnosti, protože ono bylo značně vybombardované, takže tam je hrozně moc věcí nových a ty ulice jsou krásně prostorný. Takže to byl fakt pěkný zážitek. Spíš o tom městě, no, než o samotné té akci, protože ta akce jednak teda byla skoro celá v polštině, no, předávání cen bylo v polštině, mluvili na nás polsky, bylo takový jako rozpomíný. No, byla to docela sranda. Bylo to docela fajn, měla to obrovskou fontánu zpívající. To bylo docela fajn. Tohle je vlastně projekt, kvůli kterému nás tam teda pozvali, což byla moje bakalářka. Takový bundy, který tady, když tak náhodou někdo nevěděl. Krom toho teda byli ještě na jiných místech, včetně letošního design supermarketu. A plus jsme tam teda měli ještě jednu věc. Měli jsme tam bundu spacák, když klikneš dál, tak vlastně to je takový objekt do školy na spaní s velkým lícem. O všechny tyhle ty věci se stará Jolany mamka. No, takhle ta bunda vypadá, šlo vlastně o to, že si můžeš kdykoliv seš udělat nějaký svůj intimní do určitý míry prostor a zdříbnout si. No. Vlastně jsme si to udělali pro sebe. Pár lidí to chtělo, no, tak se jich potom našilo víc. No. Myslím si tu fotku, co tam byla předtím, jak tam bylo něco pod tím stolem, že jsi to byla ty a proto to vzniklo, ne? Kvůli takovým stavům. Ale to všichni poznali, ne? Že pod tím stolem a pod tím šnírákem jako leží kameře. My jsme poznali taky jako bílý věci, taky jako papír. No, tak tohle to je, myslím, to nevypadá jako, že na stole je nějaká hromada bordelu. Jo, no tak jako pod tím stolem ještě, který stojí na tom stole. Aha. Tak tam leží Katka. To byl nějaký první impuls, že by se nám docela něco takového hodilo. No a vlastně všechny tyhle ty věci, ty bundy nejsou, co byly prezentované na supermarketu, tak nejsou braný jako nějaká móda nebo něco takového. Spíš to je vždycky nějaká hra materiálu úplně jednoduchého střihu a toho, že vlastně prvotně nás třeba bavilo si něco takového udělat pro sebe. To jsou spíš jednotlivý objekty, no, a tady tohle z toho, jak je to z nějakého půlního kašmíru černýho, tak to vytváří i určitý prostor, řekněme vlastně architekturu okolo té hlavy a člověk se může nějakým způsobem vymezit vůči nebo okolí. Jako nechceme nějakým způsobem fušovat do fashionu nebo něčeho takového. Dobře, a vy se jakoby toho slova nějak jako vymezujete, nebo jako či fashion? Řekla jsi móda spíš, no, jako ještě horší snad. No tak jde o to, že těm lidem se to líbí a vidí jako nějakou bundu a tak přijdou, jestli bychom nemohli udělat šaty a oblek a pak se to jako navaluje. Udělat jako pomalu kolekce styvek, živit se výrobu styvek, ale to asi jako ne, no. Takže to je v tomhle. Další nás teda oslovila Kateřina Rysková z Debut Gallery, že by od nás chtěla pláštěnku, pravděpodobně ten počátek byl zase jako u Tyveku, ale my jsme se nakonec rozhodli, že bychom chtěli použít takovou speciální folii izotermickou a z toho to udělat, že nám to i sedělo k tomu prostředí, kdy ta designová galerie je v centru Prahy na Malém náměstí a že by nám přišlo vlastně sympatický něčem takovým, chodili ty turisty. Bylo primárně pro turisty nějaká low-costová pláštěnka. K tomu materiálu jsme se dostali kvůli tomu, že to je takhle levný, že to i pracuje s teplem, že když se to otočí na tu správnou stranu, tak to zahřívá. Je to lehký, dá se to zmačkat a bylo by to třeba na jedno použití. Když jsme to chtěli vyzkoušet v provozu, asi jsme zjistili v finále, že je to strašná blbost, protože je to tak neuvěřitelně šustivý materiál, že kdyby to někdo vyběhl do deště, tak se z toho zblázní.
Jakože to šestí kolem těch uší. Hrozně, no, a když by ti do toho Když ti do toho kapala voda, tak se to nedá vydržet. Ale bylo to jako příjemný večer. Měli jsme to aspoň teda nějak vyzkoušet v tom provozu i mezi lidma, jak by na to lidi reagovali. No, Vojtu to zaujalo, takže jsme ho získali na naší stranu a od té doby nám rád fotí věci. Jestli to s náma tam No a tohle to jsou teda baťušky, kterým jsme se dostali, takže vlastně do školy chtěli ušít nějaký tajvekový tašky. Původně to měly být vlastně batohy pro ten umprumšup, který se připravuje. Ale teďka se to nějak celý převrátilo, přes prázdniny se to mělo ten nejvíc dofinišovat a někdo nám nedal vědět. Tohle byla vlastně první maketa, tohle byla druhá a už vlastně u té druhé jsme se rozhodli, že si to budeme dělat sami, že jako nechceme asi tady se školou to nějakým způsobem řešit. Takže to není produkt školy, ale tohle, prostě... Ne. Nakonec jsme se vlastně s Bárou nad tím bavili, že by to pro ně bylo zbytečně komplikovaný, protože oni v tom ve finále chtějí třeba dávat tušku nebo knížku nebo nějakou brožuru, takže by to bylo možná nějaký nemístný v takovém jako batohu, který se tím dá docela často ušít a celý zpracovat, to bude zdávat jenom knížky a tušku. Sám se bojím. Z Vojty teda se stal i trošku model. Pro školu jsme teda vymysleli jiný typ tašek, který bude úplně jednoduchý a bude to zase teda z tyveků, že to chtějí mít z tyveků. Necháme vlastně naformátovat B1 archityveku, který bude mít dole pan Komárek po neuvěřitelně nepříjemný a dlouhý domluvě jako makulatury. A on to nějak někde potiskne a my z toho potom našijeme úplně jednoduchý rovný tašky. Jo, takže vy mu tam necháte hromadu nařezaný pěk. Vlastně ve volným čase v vozovkách se to bude Ne, ve volném čase on vyhodí, nebo by měl jakoby odstranit ty makulatury, které jsou tam teďka a místo nich si dát, to se chová jak papír prostě ten tyvek, takže to bude místo těch makulatur, který používá teďka, používat tady tyhle. Dobře, to znamená, že na ten tyvek dojede to, co tiskne, jo? No, přesně tak. No a k tomuhle batohu jenom, že vlastně ten tvar vyšel z toho, že jsme chtěli nějak do toho propsat tu proměnlivost materiálu, kdy vlastně on se mačká a měkne, takže nejdřív ty tašky měly být takový prostě velký archy, který pak když změknou, tak se složí do sebe a promění se celá ta forma ten batohu. Jo, zbyl vám nějaký, jo? Ne, nezbyl. Ty batohy bychom asi chtěli ještě rozpracovat a udělat jejich větší varianty, třeba různě velikostí, protože to bylo docela zábavné, jsme dostali nějaký podněty a budeme tam jakoby dodělávat nějaký detaily, protože jsme vlastně nikdy batohy nedělali, takže přesně prostě detaily zipu a posuníku neznáme, jak by to přesně mělo být, to ještě bude doladělat. Na to se navázaly nějaké další věci. Prosím? Ten baťo? Z tajveku. Z tajveku. Vlastně z materiálu, které jsou ty bundy, ale z takového jiného typu. Oni jsou vlastně 3 typy, jeden je textilní, jeden takový jako, co může snad i do offsetu, tisknou se na něj mapy a pak ještě jeden na zateplování střech. Tenhle je ten polygrafický, na který se tisknou mapy. Je často. Je to boděodolný a vlastně pak se to hodně pomačká, že to je jak látka, úplně měkonký, ale pořád to je docela dost pevný, protože ty vlákna jsou vlastně lisovaný do kříže, takže se to neprotrhne. No, a vy už děkujete za pozornost. Jo, my už končíme. My z toho tolik nemáme. A je to vlastně teda založený na tom, že jste nechtěli ukázat, tohle jsou věci fakt jenom v vozovkách společně. Mohli se tam ukázat projekty, jako třeba Hračanská teďka. No ne, nebo ty hry vlastně. Jo, jako ty hry, ale jako to, my vlastně fungujeme každá zvlášť, každá spolupracujeme ještě na jiných věcech s jinýma lidma. A společný projekty máme jenom
vlastně Jo. tady tyhle. To znamená, že kdybyste nakrásně vyráběli ty hry, nevím, jo, tak je to prostě tvůj produkt. Není to otázka dohody jako s Kateřinou, že existuje něco, co děláte společně vlastně. Jako, my jsme spolu dělali třeba ty šachy, ale ty jsou ještě rozpracovaný, takže jsme je tady nechtěli prezentovat, protože nejsme spokojení s tou výslednou formou. A ty ostatní hry, tím se věnuje hlavně Jola. Jo. Já jsem to bral spíš jako v rámci tady jako těch prezentací vlastně, že tady je asi jasný, asi jste vysvětlili jednoduše teda tu fúzi, v čem spočívá vlastně, že teda berete bundu jako, nebo spacák jako architekturu, že nechcete dělat jako když někdo letí trenky, takže mu nenastřihnete zlatý trencle prostě a tak. Jenom je tam jakoby chybělo vlastně ten váš jakoby individuální nějaký vstup. Chápu ho, ale jako pro ty lidi, kteří to neznají vlastně vůbec, jo, tak to tam nečtou, proč najednou holka jako asi z grafického designu se spojila s holkou prostě z architektury. Ale to je jenom způsob to, co se chtěli ukázat asi. Tak ono je to taky o tom, že to není nějaký jako strašný spojení, to je jenom tak, že si uvědomujeme, že při těch konkrétních věcech a situacích je důležité, aby si ty dva obory jako vypomáhaly. Tak vlastně na základě toho spolupracujeme, ne na základě toho, že bychom si řekli a teď jako jsme nějaká skupina, která bude prostě řešit něco. Který jako, když něco vyplivne, tak jako to bude pak prezentovat na společných prezentacích. To jako ne, každá máme nějaký svůj prostor, který si okupujeme. Já mám hry, Katka prostě dělá třeba v editu, že jo, a spolupracuje na jiných věcech, které nejsou naše společné, takže není důvod, proč by měly být jakoby v naší společné prezentaci. Já jsem tam jenom vlastně jste probrali několikrát, že takový ten mor těch studií, vlastně co to znamená vůbec a tak. To je jeden z modelů, to chápu. To jako nevnímáme jako nějaký studio, prostě spíš spolupráci, firmní spolupráci. Dobře. Martine, máš nějaký dotaz? Vůbec? Dobře, máte někdo kromě Kateřiny toho materiálu, ta už to ví, jak to šlape ten materiál? Nějaký odborný dotaz, jsou tady návštěvníci nějaký, který nezná, nemáte chuť se? Když vidíte takhle Kateřinu s Jelenou, se zeptat na něco? Všechno jste pochopili z toho. Chcete si dát ještě slivovice? To my zvládneme. Co Honzo tady? Kdo bude ty perníky? Společně. To je linecký. Já jsem to zapomněl posunout ke mně víc. Dobře, takže všechno, nikdo všechno víte. Dobře, tak my moc děkujeme zase a ať se vám daří. Díky.